loupeživá horda zdivočelých státních úředníků, vládinka pěkně mastného, připravila městské občany a stát o podstatnou část majetku města Kocourkova. Dlouho drancovala a drancovala, co se dá. Náhody však neznají své hranice. A zákeřně ukrytou kupu hnoje na městské radnici objevil neznámý kolem jdoucí bezdomovec, včetně podivně zapáchajícího guláše v kanclu starosty města. Při představě na nobl chování, až ho budou jíst, se bezdomovec musel jet vyblejt mimo rajon. Bude tam dlouho a dlouho vyprávět neuvěřitelné příběhy z města Kocourkova. A až se vrátí, bude mít vládínek možná za sebou půlku. Zatím se však neví, jestli sudu, basy nebo prasete. To víte, Kocourkov je prostě Kocourkov. Prostě